té barvu. Ty si za ty si hrajou. To si hraje nezlobí. Spadl ti nástroj, postav to, Kai. Tak Martin, tam Pepř nahoru někde? Tady je Pepř. A, Pepř tam je, on Pepřák. Majoránka. Tady jo. Jo. Tak Aličko, co se ti tady nejvíc líbí? Já nevím. Všechno jo? Tak to je perfektní. A co Bětce se tady líbí nejvíc, Bětko? Co se ti tady nejvíc líbí? Ucho jo, ne, ruka. Aha. No. No, ukáž. A co tam je? Jo, pozor, tam je ruka schovaná, jo? Tak to je pecka. Tam je noha, ne? Tady je. Co tam je? Telefon. A jo, čověče. Tady je kartáček a... Fuj, zuby něčí. Tam někdo zapomněl zuby. Tohle. A co je tam? Takový štětec, no, na barvu. No, paráda. Tak, poslední. No, co tam bylo? A jo, to je puk. To je puk na hokej. A co Dario se tady nejvíc líbí, Dario? Co si tady to nejvíc líbí? A tady je ještě jedno. Taky ještě jo. A jo. Jo, to je ta houbička. No. Tady je. Aha, aha.